Pokud je oheň ještě velmi malý a bezprostředně nikoho neohrožuje, starší děti a dospělí se mohou pokusit ho rychle z bezpečného místa a bezpečné vzdálenosti uhasit. Vždy se ale musí dodržovat tyto zásady. Zásada první. Nesmíte panikazit, to je moc nebezpečné. Zásada druhá. Na hašení malého požáru se používá převážně voda mokrý ručník, deka nebo hasicí přístroj. Ale pozor, vodou se nehasí. Pokud je v blízkosti zdroj elektrického proudu, ten se musí nejprve odpojit. Žádný olej a tuk, který se vznítí na pánvi a začne hořet. Ten by vyprsknul, popálil by vás a žhavé kousky oleje by se mohly navíc roznést po místnosti a způsobit velký požár. Proto se postupuje tak, že se nejprve vypne sporák a pak se pánev opatrně a bezpečně celá přikryje velkou poklicí nebo navlhčenou utěrkou. Zásada třetí. Všichni, mladí i dospělí, musí být při hašení velmi opatrní. Musí přesně vědět, jak postupovat, aby sobě nebo někomu jinému neublížili. Nesmí si hrát zbytečně na hrdiny, přeceňovat své síly a podceňovat sílu ohně, požáru. Zásada čtvrtá. Jestliže je požár malý a je šance ho uhasit nebo alespoň udržet pod kontrolou do příjezdu hasičů, je důležité zabránit jeho rozšíření odstraněním hořlavých předmětů z jeho dosahu. Tyto zásady je důležité znát. Je důležité si je pamatovat. Ale nejdůležitější je vědět, že s ohněm si nikdo nemá zahrávat. A když už přece jen vznikne požár, tak je nutné vždy okamžitě volat hasiče na čísle 150 nebo 112.